Strana O, plný kruh, cvičení 3. Přečteme si zadání, přečti a nakresli. Přečtu první zadání. Nakresli 3 oranžové trojuhelníky a 2 zelené kruhy. Beru si oranžovou pastelku, kreslím 1, 2, 3 tři oranžové trojuhelníky. A beru si zelenou pastelku a kreslím jeden, dva zelené kruhy. Mám hotovo. Jdu na další úkol. Nakresli jeden červený čtverec a tři zelené kruhy. Beru si červenou pastelku, kreslím Červený čtverec a beru si zelenou pastelku a kreslím tři zelené kruhy. Rozumíte? Nic těžkého. Další dva úkoly zvládnete určitě sami.